Karolína povede workshop, na který jste se přihlásili, který se jmenuje Jak efektivně kormidlovat projekty s Freelem. Karolína zastává pozici Customer Success. Myslím, že by tam ještě klidně mohlo být manager nebo něco takového. V každém případě Freelo je česká aplikace, která pomáhá týmům spolupracovat nad úkoly. Díky ní je práce efektivnější a všechny informace a soubory jsou přehledně na jednom místě. Nepřehledné e-mailové konverzace, zapomenuté úkoly a prošvihnuté termíny spolu eliminujeme. Karolína vám představí, jak s Freelem uřídíte projekty a bude vás inspirovat ke každodenní úspoře času a peněz. Karolína se věnuje zákaznické péči a marketingu a díky každodennímu kontaktu s uživateli zná jejich časté problémy, pomáhá jim najít nejlepší řešení a pracovní postupy. Takže jste určitě vítáni k tomu, abyste se během workshopu ptali. Můžete k tomu využít jak náš chat, který naleznete pod ikonkou chat. Nejlépe, když budete psát v režimu everyone, tím pádem všichni uvidíme otázku. Případně, pokud nám to Karolína dovolí, tak se můžete zeptat přímo naživo. Já bych vám jenom technicky teď vysvětlila, jak se to dělá. Když si kliknete na ikonku Participants, tak uvidíte jednu z možností, která se jmenuje Raise Hand. Vedle vašeho jména se objeví modrá ručička a my budeme vědět, že budete chtít mluvit na nahlas. Takže jen co k tomu bude nejbližší možná příležitost, tak vás vyvoláme jako ve škole, předáme vám, předáme vám slovo a můžete se zeptat. Myslím si, že tady ta funkce je lepší než přes chat, protože si pak s Karolínou lépe vysvětlíte, o co vám přesně jde. Ten, kdo zrovna mluví, je vidět v nahrávce a v našem streamu, teď zrovna na Facebooku, tímto zdravíme všechny na Facebooku a VPOČR. Takže pokud nechcete být vidět, vypněte si kameru, ale jinak je to hrozně příjemné pro toho, kdo zrovna mluví, když vám vidí do tváře, když vidí, jestli tam jste, jestli kýváte nebo nekýváte, jestli nás vidíte, takže určitě to bude fajn, pokud si tu kameru pustíte. Předávám slovo vám, Karolíno. Užijte si to. Super, tak já vás tady všechny ještě jednou zdravím. Děkuji moc za úvod. Chtěla bych vám poděkovat, že jste se takhle připojili. A jak už teda bylo řečeno, dneska vám ukážu, jak vlastně můžete s Freelem fungovat efektivněji, jak může ta práce být trochu lepší, lépe jako komunikovat v tom týmu a tak podobně. Mám to vlastně formou takových třech předpřipravených videí, takových 20-minutových bloků, které vám budu pouštět. A budu moc ráda, když se teda určitě v průběhu budete ptát, jak v tom chatu, tak pak i budu dělat mezi těmi videí přestávku a budu třeba odpovídat na dotazy a podobně. Tak, já vám teda nasdílím obrazovku a pustíme se to první video. Tak tohle je Freelo a my se jako první ukážeme nějakou základní strukturu. Začneme tedy tím, že vytvoříme úplně nový projekt, který se bude jmenovat třeba tvorba webu Freelo.cz. Tady vidím měnu projektu, necháme si tam českou korunu. To tam je proto, abychom mohli sledovat nějaké náklady, vykazovat čas a podobně. Tak, tady už máme úplně nový prázdný projekt a abychom na tom projektu mohli s někým spolupracovat, tak musíme nejprve přizvat nějaké uživatele. To udělám tady přes to zelené plus, buď to můžu už vybrat nějaké uživatele, kteří ve Freelu už jsou. Nebo můžu přizvat úplně nového uživatele pomocí jeho e-mailové adresy. Tak, tady mi už nějací uživatelé naskákali. Vidím tady u azavináč.b vykřičník. To značí to, že se pozvánku nepodařilo doručit.
Pokud by to byl nějaký existující e-mail, tak místo vykřičníčku tam bude ukázaný otazníček, to znamená, že registrace ještě nebyla potvrzená, ten člověk dostal na e-mail pozvánku, tady Karolína s tebou chce spolupracovat na tomhle projektu tvorba webu freelo.cz, klikni sem a dokonči registraci. A až ten člověk se zaregistruje, tak ho uvidíte tady v projektu klasicky jako ty ostatní další uživatele a už vám nic nebrání spolupracovat. Tak, my se tohohle uživatele můžeme rovnou teda odstranit a jdeme pokračovat v té struktuře. Pod projektem je jako další bod struktury to-do list, to je nějaká schránka na úkoly. Jmenujeme si ho třeba úkoly k tvorbě webu. A ten to-do list obsahuje nějaké úkoly, které jsou nějakým způsobem spojené, mají něco společného. Tady pod ten to-do list už můžu přidat rovnou úkol. Tohle je název úkolu, tady přidám nějaký popis. Můžu přidat tomu úkolu už rovnou nějaké podúkoly. Uložím. A tohle je náš první úkol. Do listu můžu mít v projektu, kolik chci. Dáme sem další úkol na ukázku. Tak a pak takhle vlastně jednak ty to-do listy mezi sebou můžu přesouvat. Jednak můžu přesouvat i ty úkoly z to-do listu do to-do listu. Tak. To je nějaký můj předpřipravený projekt, kde už mám nějaké úkoly, nějaká data, uživatelé a tak podobně. A jako první si ukážeme takovou tu naší filozofii, jak nad tím my přemýšlíme. My jsme vypozorovali, že lidi se nad těmi úkoly rádi baví, píšou si nad nimi mailem, hodně o nich diskutují a podobně. Takže my se snažíme tomuhle jít jakoby naproti. Já tady teďka dám úkol svojí kolegyni Kátě, že prosím o logo. Poděkuju. Řadím to tady vlastně Kátě. Můžu rovnou přidat i nějaké podúkoly černobílé a barevné. Můžu jí dát třeba i rovnou termín, že to chci dneska odpoledne. A uložím. Tak, tady už vidíme vlastně nějaký přehled toho úkolu. Je tam nějaká diskuze, prostor vlastně na psaní těch komentářů a podobně. Tak, to zadávání úkolu je celkem snadné. Stačí vám vlastně jenom název toho úkolu a už ho můžete uložit. Nevynucujeme tam žádná další data a tak podobně. Já už tady vidím, že mi v mezičase zčervenal tenhle zvoneček. To je notifikační centrum. Podobně jako třeba u sociálních sítích, můžete znát z Facebooku. Tak tady vlastně už vidím jakoby jednotlivé notifikace. Kolegyně teda okomentovala úkol a přiřadila mě k němu. Tady ty žluté odkazy, to znamená, že jsem je ještě neviděla. Tady ty bílé jsem už v minulosti navštívila. Tak já se tady prokliknu přímo na ten úkol. Tak a vidím tady logo, které se mi úplně nelíbí, tak já jí na to hnedka jednoduše zareaguju a napíšu jí, tohle není ono. Prosím znovu. Tak a v rámci toho, když píšu ten komentář, tak můžu rovnou změnit toho řešitele. A Freelo už mi to automaticky dle nějakého algoritmu navrhne tu Káťu. Tak, uložím. Tak, zase vidíme, že mi tady zčervenal zvoneček. Káťa mi olajkovala ten můj komentář.
Tak snad už nám tam za chvíli přestane v tom úkolu správné logo. Tak a už to bude. Tak znovu takhle přejdeme na úkol. Tak super, to je přesně to, co jsme chtěli. Tak já tady můžu napsat rovnou díky, Káťo. To je přesně ono. Můžu jí to taky vlastně olajkovat. A rovnou v rámci toho psaní komentáře můžu ten úkol třeba dokončit. Tak vidíme, že je tak takhle jakoby šedý. Když se podíváme v přehledu, tak tady vidíme, že už jakoby v tom to-do listu je dokončený. Ten úkol můžu kdykoliv znovu aktivovat. Tak to aktivovaný a mám ho přiřazený sobě. Tak ho vždycky uvidím tady na tom přehledu, na té mé domovské obrazovce. Tady vždycky vidím úkoly, které mám já na starosti. Tady vidíte, že je všude moje ikonka. To jsou úkoly, kterým se mám věnovat, seřazené nějakým způsobem podle termínu. Když se podíváme zpátky na detail toho úkolu, tak si můžeme ukázat, co všechno se vlastně v rámci toho úkolu dá dělat. Tady v pravém sloupečku máme několik akcí. Dá se samozřejmě upravit název, změnit řešitel, změnit termín, případně nastavit termín od do, když vím, že budu na úkolu chtít pracovat třeba pár dní v kuse. Dále se dá kopírovat nebo přesunout do nějakého jiného projektu, to-do listu a tak podobně. Úkol můžete mít i opakovaný, to se hodí na nějaké třeba revize, každotýdenní porady a podobně. Tady si můžete nastavit denní, týdenní, měsíční nebo roční opakování. Můžu se tady dát opakování třeba každé pondělí a čtvrtek. A tady vidím, že vždycky v pondělí a ve čtvrtek se mi vlastně ten úkol vytvoří. K tomu opakovanému úkolu můžu dát i termín, že budu mít na splnění třeba 2 dny. Tak. A tahle ikonka mi vlastně značí, že ten úkol je opakovaný. A dál si na úkol můžu tady nastavit připomínku. Když třeba dostanu notifikaci na přiřazení nějakého úkolu, ale vím, že se tomu nebudu chtít věnovat teď, budu se tomu chtít věnovat třeba zítra ráno, tak se tady nastavím připomínku na zítra 9:00 ranní. A zítra v 9 ráno mě tady v tom zvonečku vyskočí notifikace, že jsem se nastavila připomínku k tomuhle úkolu a mám se mu teda nějakým způsobem věnovat. Úkol se pak můžu nějakým způsobem ohvězdičkovat, přidat do mých priorit. Tahle celá diskuze jde sdílet přes veřejný odkaz. Když chcete úkol a diskuzi v úkolu sdílet s někým, kdo ve Freelu třeba vůbec není, tak se vám vygeneruje tahle tajná adresa. Vypadá to pak takhle. Vidíte tady vlastně pod úkoly, co už je hotové, co není, termín, kdo to řeší a historie, jakoby diskuzi, všechny ty komentáře i přímo se soubory. A tohle celé můžete sdílet s nějakým klientem nebo s někým, kdo vlastně třeba do Freela nechce, ale chce vědět, v jakém stavu je ten úkol. Tak. Dál tady můžeme vlastně připnout k projektu, to se nám zobrazí v těch připnutých informacích, kam se dá připnout jakýkoliv odkaz. Můžu tady stáhnout najednou všechny soubory, nebo si můžu ještě vygenerovat e-mail pro zasílání komentářů a pokaždé, když pošlu na tenhle e-mail e-mail, tak se mi ten text toho e-mailu propíše do Freela jako tady další komentář. Dokonce i schováváme ty e-mailové podpisy, takže je to stejné jako ten klasický komentář v té diskuzi. A u každého úkolu je tady ještě historie změn, aby náhodou něco neuniklo, nějaké info třeba, když někdo mění termíny, řešitele a podobně, aby to bylo všechno zpětně dohledatelné, tak tady vidíte celou historii. Kdo ho vytvořil, případně změnil název, kdy přidal komentář, změnil přiřazení termín, a podobně. Tady v rámci diskuze úkolu se ještě ukážeme, jak můžeme vlastně upozorňovat lidi, kteří přímo nesouvisí s tím úkolem, že by byli třeba přímo jako řešitel. Buď je můžu zmínit jednorázově
přímo při psaní nějakého komentáře. Takže kdybych chtěla třeba zmínit Káťu, tak ji tady můžu označit pomocí zavináče a jejího jména. Chvíli už mi to samo napovědělo. A napíšu třeba mrkni na to, prosím. Tak a v tuhle chvíli ona dostala jednorázovou notifikaci s tím, že vlastně jsem ji označila v komentáři. Pokud budete chtít něco oznámit všem lidem z projektu, nějaké třeba velké oznámení, tak proto máme zmínku zavináč project. A to vlastně označí všechny lidi, které jsou přiřazení tomuhle projektu. Tak. Pokud chci, aby přímo dostávali všichni upozornění, když se něco na tomto úkolu změní, když se změní termín, někdo přidá komentář, podobně, taky vlastně můžu tady přidat do sledování. Tak a teďka tihle všichni lidé, kteří jsou tady označení, tak dostanou notifikaci vždycky, když se něco s tímhle úkolem stane. Tak, můžu takhle jednoduše uložit a už tady vidím všechny uživatele. Ohledně toho úkolu, tomu úkolu můžete nastavit ještě přímo prioritu, nízkou, střední nebo vysokou. Vždycky je dobré se v tom týmu domluvit, co to jako znamená. Jestli třeba na červených úkolech máte pracovat jakoby nejdřív, případně když je tam třeba zelená, tak to klidně může nějakou chvíli počkat a podobně, aby vždycky jakoby ti zaměstnanci věděli, jak s tím mají pracovat. Kromě priorit úkolů tady můžete mít ještě štítky své vlastní, které vlastně můžete přímo přes tohle pole přidat. Takže já můžu tady vytvořit nový štítek přímo tím, že ho takhle napíšu, vyberu mu nějakou hezkou barvu a přidám. A už tady vlastně vidím ten štítek. Případně tady vidím nějaké štítky, které už máme vytvořené, takže stačí pak jenom naklikat buď nějakou oblast, čeho se to týká, případně klienta, nebo i třeba v jakém je ten úkol stavu a podobně. Tak, když teďka vlastně si ten štítek prokliknu, tak můžu jednoduše vyfiltrovat všechny úkoly s tímhle štítkem. Tady vidíme, že zrovna máme třeba dva. Tak. Pak tady taky můžu vlastně jednoduše nad úkolem vykazovat čas. Tady mám už nějakou přednastavenou hodinovku, kterou se ten časový údaj, který vy zadáte, násobí. Takže třeba tady dám 1.5, to znamená jakoby hodinu a půl. Umí to různé časové formáty, jak tady můžete vidět v tom popisku. Když to uložím, tak vidím, že vlastně jsem vykázala 600 korun. Případně můžu třeba doplnit 20 minut. A zase vidím, že se mi to jakoby znásobilo. Kromě tady těch časových výdajů můžete mít ještě nějaké jednorázové náklady. Takže tady můžu vyplnit třeba 2000, čas nepřidám žádný a můžu sem napsat, že to byl třeba licenční poplatek. A přidám. A vidím, že se mi to tady stejně zapsalo s poznámkou. Tak. Kromě tohohle ručního vykazování můžete nad úkolem přímo rovnou trackovat. Tady jsem spustila play u konkrétního úkolu a vidím už tady nahoře, že mi běží čas. Ten čas běží, ať jsem kdekoliv ve Freelu. Vždycky vidím, kolik už jsem jakoby odtrackovala času. Případně to můžu kdykoliv stopnout nebo přímo rovnou začít trackovat další úkol, čímž se mi vlastně to předchozí měření stopne. Tak a tady už vždycky vidím ty své výkazy, pak nějaký souhrn za to-do list. Případně ještě se mi to odečítá z budžetu, když ho mám nastavený. Tak, to je takhle k těm úkolům asi všechno.
Tak, máme za sebou teda první video. Máte nějaké třeba dotazy, nebo můžu třeba rovnou pustit další? Když tak poprosím do toho chatu. Tak, vypadá to, že asi žádný dotazy nejsou, takže přejdeme rovnou k dalšímu videu. Tak a tady v tom videu si ukážeme něco o workflow, nějaké typické projekty, inspiraci a tak podobně. A než si ukážeme jednotlivé pohledy na úkoly, tak vám ještě ukážu, jak jednoduše přidávat do Freela podklady. První věc je ta, že můžete udělat klasický výřez obrazovky, screenshot, například do schránky. Na Macu se to dělá pomocí Command Shift 4. Tady vlastně vyberete jakoukoliv část, zaznamenáte a pak už můžete jednoduše přetáhnout do toho pole, kde píšete ten komentář. Případně udělat si výřez do schránky a pomocí Command V rovnou vložit. Tak a to už je něco, k čemu můžu psát nějaké konkrétní body, že se mi třeba tady na tom obrázku líbí tohle, nelíbí tohle a podobně. Už je to zase trochu lepší než to textové zadání. Říká se, že obrázek vydá za 1000 slov. Tak. Pak teda video musí vydat asi za 1 000 000 slov. To vám zase doporučím tuhle službu Loom. To je vlastně doplněk do prohlížeče a vy se tady můžete vlastně jedním kliknutím zapnout, nastavit si tady, jestli chcete s kamerou, obrazovku, případně celou obrazovku nebo jenom okno a podobně. Tady vlastně vyberete tu obrazovku, tak a už skoro, tak teď už se nám to vlastně nahrává a já tady můžu ukazovat kdekoliv na webu, že třeba z tohohle menu mám dobrý pocit, tady to je zase trošku třeba špatně, můžu zase na tom videu ukázat ty emoce, je to skvělé třeba na hlášení chyb. Kolikrát neumíme přesně napodobit to, co uživatelé dělali, tak nejlepší způsob vlastně je, že nám to takhle jakoby natočí. Teďka, když přestanu nahrávat, tak mi to vlastně vygeneruje přímo odkaz s tím videem. Já už ho můžu sdílet vlastně takhle přímo do Freela. A tady vlastně vidím už to konkrétní video. Zase má ten člověk nějaký lepší přehled. Tak, to by bylo všechno k těm podkladům. Teď už se můžeme podívat na ty jednotlivé kontexty. Například nejdůležitější nebo jeden z těch kontextů je zkrátka detail toho projektu. Tady kromě vlastně těch nejdůležitějších to-do listů a úkolů máme ještě pár nějakých dalších sekcí. Tady jsou třeba připnuté informace, kam můžete vložit vlastně jakýkoliv odkaz, nějak si ho pojmenovat a uložit, aby byl lehce pak přístupný na jedno kliknutí. Typicky my tady třeba sdílíme takhle Google dokumenty, které nechceme, aby se někde ztratily, někde zapadaly, jsou potřeba zkrátka často.
Tak, tady už vidíme teda jednotlivé to-do listy s úkoly. Dál pak si můžeme nastavit, že tady vidíme nějaké poslední diskuze, vidíme tady poznámky, poslední aktivity projektu, ještě jeho soubory a podobně. To vlastně jde všechno tady přes to ozubené kolečko upravit. Můžu si třeba říct, že mě vůbec nezajímají ty diskuze, vůbec mě nezajímají poslední aktivity, poznámky. Můžu se to tady ještě přeskákat, protože vím, že to-do listy jsou pro mě nejdůležitější a uložím. A tímhle způsobem vlastně se mi tam ukáže na tom detailu projektu to, co já tam chci a potřebuji vidět. Buď to zobrazení těch úkolů může být takhle klasicky řádkově, případně to ještě jde přepnout na Kanban sloupcové zobrazení. To se dělá tak, že přejdete tady na kategorii to-do listy, tady přes trojtečkové menu, vyberu změnit výpis. A rázem se mi z to-do listu staly sloupečky. V těch sloupečcích už jsou jednotlivé úkoly toho to-do listu, které můžu zase takhle jednoduše přesouvat. Tohle se hodí, nebo většina uživatelů v tom funguje tak, že má to-do list nějaký třeba inbox rozpracováno, čeká na schválení a hotovo. A podle toho, v jakém stavu jsou ty úkoly, tak je ty uživatelé přesouvají. Tak. Další kontext, kterým se dá na ty úkoly dívat, je kalendář. Ten je vlastně úplně přizpůsobený k plánování. Tady v kalendáři vidím všechny úkoly, které mají termín, třeba i termín od do. A můžu je tady vlastně pomocí drag and drop přesouvat, případně prodlužovat ten termín a podobně. Tady vlevo jsou vlastně ve sloupečku dle projektu úkoly, které termíny nemají. A vy zase jednoduše pomocí drag and drop ten úkol vlastně naplánujete na jakýkoliv den, případně i teda na další čas. Barevně to je rozdělené podle projektu. Stejná barva znamená stejný projekt. Projekt si tady můžete i vlastně zobrazit. Je to-do list, abyste zase viděli třeba, kam ten úkol vlastně přesně patří. Můžete si tady vybrat i třeba týdenní, to zase můžete naplánovat ty úkoly přímo i na nějakou hodinu. Tak, a třeba i zase protáhnout. Tak, nebo případně denní. A zase tady vidíme úkoly na celý den, které zase můžeme třeba rozplánovat na určitý čas. Tak, tohle se dá vlastně úplně skovat. Případně tady si můžete vyfiltrovat podle projektu, podle uživatele, abyste třeba viděli, jak ten uživatel je vytížený, jestli vlastně můžete dát nějaké úkoly navíc nebo nemůžete a tak dále. Tak, v tom kalendáři můžete ještě jednoduše zakládat úkoly přímo na ten den. Pomocí tohohle zeleného plus tady jenom vyberete projekt, vyberete to-do list a zadáte název, popřípadně další nějaký popis. Tak a už úkol se mi tady vlastně uložil. Tenhle kalendář se vlastně můžete propojit i s Google kalendářem nebo s Outlook kalendářem, Apple kalendářem a dalšími kalendáři, které se dají takhle integrovat. To propojení je teda jenom jednostranné. Pokud něco změníte ve Freelu, změníte termín, přeplánujete úkol na jindy, tak se vám to propíše do toho druhého kalendáře, ale obráceně to nefunguje. Dělá se to jednoduše pomocí sdílet kalendář. Tady si vyberete, jestli všechny úkoly nebo jenom vaše úkoly. A pak jenom tenhle ten odkaz stačí skopírovat a vložit ho do Google. Tak. Kalendář.
Takže tady jsem vlastně, tady jsem dala přidat pomocí URL adresy a už vidím, že tady mám vlastně ten oranžový kalendář je vlastně ten, který potřebuju, ten, který my jsme tam zadali. Když se podíváme na měsíční zobrazení, tak vidíme, že vlastně se zobrazují ty úkoly s těmi termíny. Tak. To by bylo všechno ke kalendáři. Ještě se podíváme na dashboard. To je úvodní stránka. Tohle se vám zobrazí vždycky, když přijdete do Freela defaultně. Jako základní tady vidíte úkoly, které máte přiřazené vy. Tady vidím jakoby všude tu moji ikonku. Jsou to všechny moje úkoly, na kterých bych měla pracovat. Pokud je tam ikonka někoho jiného, nebo tam ta ikonka vůbec třeba není, tak to znamená, že mám přiřazený nějaký podúkol. Jako třeba vidíme tady. Takže je to tak, že když ráno uživatel přijde do Freela, tak vlastně vidí všechny úkoly, na kterých bych měl pracovat. Jsou seřazeny podle termínu. Samozřejmě ty, co mají být nejdříve splněny nebo jsou už po termínu, tak se zobrazují jako první a jsou zase rozdělené takhle podle těch projektů. Že to červené je vlastně název projektu, tohle jsou už jednotlivé to-do listy a pod nimi ty úkoly, které mám vlastně přiřazené já. Další věc je tady, že jsou moje priority úkolů, to jsou úkoly, které jsou pro mě nějakým způsobem důležité. Já jsem si je ohvězdičkovala, protože mě nějakým způsobem zajímají. Buď je to něco, na čem chci třeba já dnes pracovat, nebo to jsou úkoly mých kolegů, které budu třeba zpětně kontrolovat. Tak, chová se to vlastně tak, že pokud ten úkol dokončíte přímo tady v té sekci, tak on zmizí. Tak, pokud ten úkol dokončíte kdekoliv jinde, nebo někdo jiný ho dokončí kdekoliv jinde ve Freelu, tak tady zůstane z toho důvodu, že si ho přesně chci třeba zkontrolovat, je pro mě důležitý a podobně. Pak když ho třeba zkontroluju, tak ho můžu tady z těch mých priorit odebrat. Tak, tady jsou pak ještě defaultně filtry, přiřadila jsem ostatním, takže já jsem byl ten člověk, který změnil toho řešitele nebo nastavil toho řešitele na někoho jiného. A tady jsou ještě úkoly, které jsem přímo já vytvořila zase pro nějakou třeba zpětnou kontrolu a podobně. Dál vlastně pomocí tady těch filtrů vpravo si já můžu ten pohled na ty úkoly víceméně nastavit, jak já potřebuju. Takže mě zajímá třeba kolegyně, zajímají mě tedy její úkoly, a zajímají mě úkoly, které jsou třeba po termínu. Já si je vyfiltruju a vidím tady úkoly té kolegyně, které už měly být splněné a třeba nejsou. Tenhle filtr si můžu uložit, můžu si ho nějak pojmenovat. Uložím a zobrazí se mi tady jako další záložka pod těmi defaultními filtry. Pak už vlastně to mám přístupné na jedno kliknutí, takže můžu pak vlastně takhle překlikávat, nemusím už znova vyfiltrovávat a tak podobně. Tady mám na ukázku třeba já, úkoly, které jsem dokončila, moje dokončené úkoly pro nějakou zase revizi. Tady jsou třeba všechny úkoly po termínu, případně úkoly, které třeba nemají vůbec termín, takže je třeba dobré jim ho nastavit a tak dále. Tak, další kontext je takhle profil člověka. Tady zase vidíte všechny jakoby jeho přiřazené úkoly, co naposledy dělal, které úkoly naposledy dokončil, jeho soubory, které nahrál do Freela a tak dále. A tohle je třeba super, když někdo onemocní, vy se můžete podívat na jeho profil, vidíte, že tady má třeba tenhle úkol, který už dávno měl být hotový, tak stačí vlastně se prokliknout a ten termín nebo ten,
toho řešitele teda jakoby jednoduše změnit na někoho třeba jiného. Tak. To je profil uživatele. A teď bych vám ráda ukázala klávesové zkratky, abyste mohli ve Freelu nějak jakoby jednodušeji, rychleji fungovat. Jako taková důležitá zkratka je Alt-Shift-N. To je zkratka pro založení nového úkolu. Tady zase vyberete, kam ten úkol chcete založit, vyberete to-do list a můžete zadat už jenom třeba název, případně popis, řešitele, termín a tak dále a uložit. A máte vlastně rychle nový úkol, nemusíte odcházet z toho, co zrovna děláte. Stránka se vám jakoby nepřepíná někam jinam. Další klávesová zkratka, která se celkem hodí, je Alt-Shift-S, což vlastně spouští tady to trackování času, tyhle stopky. A pomocí Alt-Shift-S to zase stopnu. Takže takhle jednoduše můžu ve Freelu vlastně měřit čas. Jako další klávesová zkratka se určitě hodí myš nad tím úkolem a Q. To vám vyhodí takovýhle rychlý okno, nějaký jakoby náhled, zase nemusíte odcházet z té stránky. Vidíte tady jakoby diskuzi pod úkoly, takový jakoby náhled rychlý toho úkolu. Tak další klávesová zkratka je zase myš nad úkolem a M. To udělá to, že ten úkol se přiřadí mně, případně odpřiřadí. Funguje to takhle jakoby jednoduše. Tak, že vlastně najdete na ten úkol a zmáčknete M. Ty klávesové zkratky jsou popsané ještě tady v tom meníčku. Tady vlastně vidíte všechny klávesové zkratky, které ve Freelu máme. Tak, co bych vám chtěla ještě ve Freelu ukázat, jsou poznámky. Mrkneme se už na nějakou existující. Tak, tady mám třeba poznámku newsletter. To jsou klasické textové nějaké dokumenty. Dají se vlastně verzovat, takže se tady můžete zobrazit předchozí historie a kdykoliv je vlastně jako obnovit. Můžu vlastně tady takhle jenom jedním kliknutím obnovit tu starší verzi. Případně se klidně vrátit k té původní, jak to bylo předtím. Tak. S poznámkami jde dělat vlastně několik věcí. Kromě toho, že je vlastně můžete samozřejmě upravovat, updateovat, je tady už nějaké lepší formátování, podbarvení textu a tak dále, tak se dá vlastně poznámka sledovat, abyste kdykoliv dostali upozornění o updateování poznámky nebo komentáře k poznámce. Poznámka jde vlastně připnout k projektu. Zobrazí se vám pak v těch připnutých informacích, to vám ukážu, a jde ještě nově připnout k to-do listu. Tady si můžu jednoduše vybrat nějaký to-do list a můžu ji tam přidat. Zobrazí se mi jako další jakoby úkol, další položka v seznamu a mám ji tak pak přístupnou na jedno kliknutí. Buď to může být teda nějaké obecné zadání toho to-do listu nebo obecná diskuze nad tím to-do listem a tak dále. Tady ta poznámka má teda samozřejmě jakoby diskuzi. Můžete zde už i nově označovat uživatele, takže napíšu třeba mrkni na to Káťo, uložím a jí zase přijde notifikace o tom, že já jsem jí označila v komentáři, aby se tady na to podívala. Poznámky jdou stejně jako úkol sdílet přes veřejný odkaz. Tady si můžu vygenerovat vlastně ten odkaz a poslat ho komukoliv, kdo vlastně ve Freelu není.
odrazí se takhle vlastně celá ta poznámka a i celá ta její diskuze. Tak, to bychom měli poznámky a teď už vám ukážu nějaké typické projekty, co jde vlastně všechno ve Freelu řešit a podobně. Tak, jako první bych vám ukázala, jak jde pracovat vlastně v tom Kanban módu. Jde o to, že tady v těch to-do listech si můžete změnit ten výpis na tady ten Kanban sloupcový výpis. Máme tady už pár sloupečků. Máme tady to-do list fronta úkolů, rozpracováno a hotovo. A podle toho, v jakém stavu ten úkol je, tak já ho můžu vlastně přesouvat mezi těmi sloupečky. A už mám nějaký trochu lepší přehled o tom, v jakém stavu ten úkol je, můžete přidat další sloupeček, třeba čeká na kontrolu a podobně. Až to bude vlastně všechno zkontrolováno, tak klidně se to může takhle odškrtnout. Tak. Další takový typový projekt je obsahový kalendář. Tady vlastně si rozdělíte to-do listy podle měsíců, případně podle nějakých dalších časových period, které vám vyhovují. Tohle se hodí například pro publikování článku na blog, publikování na sociální sítě a tak podobně. Tady pak vlastně už pod ty jednotlivé měsíce přidáváte nějaké vlastně nápady na ty články, něco, co vlastně budete teda ten měsíc publikovat. Pak ještě doporučím si tady udělat přímo to-do list nápady na články a dávat do něj vlastně ty nápady a až se rozhodnete, že je vlastně chcete publikovat, tak stačí jenom takhle přesunout do toho konkrétního měsíce a naplánovat. Tak. Další projekt je velitelství. A to je takový obecný projekt, tam patří všechno, co se nevejde nikam jinam. Takže například tady můžete mít nějaké firemní cíle a konkrétní cíle jako úkoly. Dál tady můžete mít například oznámení, něco, co by celá firma měla vědět, přidat to zase jako úkol, označit tam všechny uživatele, vlastně, kteří by to měli vědět. Tak, pak tady nějaký další kategorie jako stížnosti, přidávat tam stížnosti od zákazníků, od zaměstnanců. Další to-do list může být nápady nebo procesní věci. Tak, vzhledem k tomu, že jsem vám ukazovala ty poznámky, tak vám ještě ukážu, jak ve Freelu můžete mít takovou firemní wiki, aby se zkrátka nestrácely informace, abyste měli zachovány nějaké best practices a podobně. Tak, vzhledem k tomu, že ty poznámky jdou připnout k tomu to-do listu, tak vy si můžete takhle místo to-do listu s úkoly udělat to-do list s poznámkami, s takovými jakoby články a můžete si je zase rozdělit do několika kategorií, abyste věděli, že tyhle poznámky patří vlastně k marketingu. Když je ve firmě někdo nový, tak ideálně ho do tohohle projektu přizvat, aby se to všechno pročetl a například třeba dodržoval. Tak. Nějakou nejdůležitější poznámku můžete samozřejmě připnout k projektu. A tady dole já ji vlastně vidím hnedka na tom detailu projektu jako nějakou nejdůležitější. Případně si tuhle sekci můžu přesunout nahoru, aby to bylo ještě jasnější. Ještě bych vám určitě ráda ukázala, jak ve Freelu můžete řešit porady. Děláte si vlastně zvláštní projekt porady. Uděláte si vlastně to-do list příští porada. A řeknete kolegům, aby do tohohle to-do listu jako úkoly vkládali věci, témata, které chtějí vlastně na té další poradě probrat. Díky tomu vlastně víte,
kolik asi času vám ta porada zabere, jste schopni to nějak odhadnout a podobně. Pak, když vlastně to na té poradě probíráte, stačí už jenom ty jednotlivé úkoly, na kterých jste se dohodli, přiřadit nějakému uživateli, nastavit jim třeba termín, že tohle se má splnit do konce července a uložit. Abyste to neměli takhle v tom projektu porady, tak to můžete. Nejdřív bych vám doporučila to oštítkovat, abyste věděli, že to je něco, co se probíralo na poradě. Tak a dál to můžete přesunout do nějakého jiného projektu, kde už se to třeba řeší. Takže to můžu přesunout třeba sem do nějakého marketingu, do nějakého to-do listu, proces reklamní kampaně. Tak, teďka už ten úkol mám vlastně přesunutý a když budu vlastně chtít se zkontrolovat ty úkoly, které nám zešly z té porady, tak tady vyberu vlastně ten štítek, co jsem si vytvořila, porada, vyfiltruju si ho a tady se mi to vlastně hnedka zobrazí. Tak, tohle bylo pár ukázek, jak vlastně jde ve Freelu fungovat, co všechno jde ve Freelu řešit. Tak, máme za sebou druhé video. To se týkalo teda nějakého workflow, byla tam ukázaná nějaká inspirace. A pokud teda nemáme žádné dotazy, což zatím asi nemáme, tak bych vám ráda pustila už hnedka další video. To se bude zase týkat trochu procesů, protože kromě toho, že Freelu je projektový nástroj, tak umí řešit i takové jednoduché procesy. A ještě tam bude ukázaný nějaký time tracking, vykazování, reporty a podobně. Tak, v poslední části se spolu podíváme na procesy a pak na nějaké výkazy, time tracking, reporty a tak podobně. A procesní řízení je určitě důležitý, jednak vlastně tím zvýšíte kvalitu těch výstupů, tím, že nemusíte přemýšlet o dalších krocích, můžete se soustředit jen na tu práci samotnou a jedete vlastně podle nějakého seznamu, co se má vlastně v rámci toho úkolu splnit. Stojí za zmínku určitě, že bude díky tomu jednodušší delegování. Máte vlastně úplně přesně popsané to, co vlastně je potřeba udělat v rámci toho procesu. A když to předáte už na nějakého kolegu, klidně i třeba nováčka, tak díky tomu procesu, jak to máte popsané, tak on bude vědět, co má prostě jednoduše dělat. Do projektu reklamní kampaně chci vložit úkol, že budeme psát nějaký newsletter. Tak, tady pomocí té šepečky můžu dát přidat ze šablony. Otevře se mi nabídka všech mých šablon. Najdu si tady nějakou šablonu, procesy, to-do listu marketing a vyberu tady ten newsletter. Případně, když toho budu dělat víc, můžu vybrat víc. Vložíme. A už se mi tady ten úkol i se všemi těmi podúkoly vlastně propsal. A já už teďka vím, že když budu vlastně ten úkol řešit, tak musím jít takhle postupně podle toho checklistu odškrtávat. Případně ty úkoly můžu na někoho delegovat. A tak podobně. Takhle vložit
ze šablony můžu i celý ten to-do list. Tak, tady si třeba vložím to-do list proces reklamní kampaně, můžu se podívat, co tam vlastně v tom to-do listu je za úkoly. Tady vidím i nějaký termín, že v té šabloně je nastaven termín plus 3 dny od vytvoření z té šablony. A když to vložím, tak ten termín vlastně plus 3 se mi už připíše na nějaké konkrétní datum. Tak ty úkoly můžu pak samozřejmě dál zase delegovat, přiřazovat termín a tak dále. Podíváme se na to, jak ty šablony vlastně vytvoříme. Buď máte už nějaký projekt a chcete vlastně z něj udělat proces. Takže z toho projektu tady přes trojtečkové menu můžete vytvořit šablonu. Tak a takhle jsme vlastně ten projekt celý přinesl do šablony, tak jak je i vlastně s těmi štítky a podobně. Případně tady přes tu sekci všechny projekty můžu vytvořit úplně novou šablonu. Napíšu si třeba šablona marketing. Tak a zase se to tváří jako nějaký projekt, ale je to vlastně šablona. Takže můžu přidat to-do listy. Přidám třeba to-do list sociální sítě. Můžu mu nastavit nějaký rozpočet. Tak a tady už vlastně přidávám jednotlivé úkoly. Třeba spod úkoly. Tak a tímhle způsobem se vlastně tvořím tu šablonu. V té šabloně můžu mít samozřejmě i uživatele. Když tam takhle jakoby přizvu nějaké uživatele, buď takhle, které zase už ve Freelu mám, anebo nějaké přes e-mailovou adresu uložím, tak to znamená, že oni tu šablonu můžou také používat. Můžu v té šabloně taky třeba přiřazovat úkoly, tohle přiřadím třeba Kátě, a pak, když ten úkol naimportuju do nějakého existujícího projektu, tak ona tam vlastně zůstane jako ten řešitel. Případně můžete nadelegovat i ty podúkoly. Funguje to pak zase úplně stejně. Případně ještě tady přes přidat více prvků si já můžu nadefinovat rovnou všechny jakoby to-do listy, úkoly a tak podobně a můžu je tam vložit pak najednou, když zachovám tady tu naší syntaxi, že zarovná se i nějaký to-do list, název toho to-do listu, bez žádného znaku je úkol a s pomlčkou jsou podúkoly. Tak, uložím a mně se to vlastně přepíše do takového stejného formátu, jako by vám udělalo Freel, kdybyste to přidávali pomocí těch tlačítek. A proč vám tohle ukazuju? Tímhle způsobem to můžete vložit jak do šablony, tak i do konkrétního projektu. Když se podíváme třeba, vytvoříme si nový projekt nábor nového zaměstnance, tak pomocí tady přes tu šipečku přidat více prvků, zase toho můžu vložit jakoby víc najednou. A my v naší nápovědě help.freelo.cz máme tady databázy už předpřipravených chytrých šablon od nějakých českých odborníků a tak podobně. Tak můžeme se tady podívat třeba na to HR. Mrkneme, jestli tady je nějaká šablona na nábor. Tak přesně tady, hele, nábor nového člověka. A to je šablona,
která už je vlastně v nějaké takovéhle syntaxi naší předpřipravená. Já si ji můžu vlastně jenom skopírovat, tady je ukázka toho, jak to bude ve Freelu vypadat, a sem ji vlastně jenom pomocí kontrolové vložím. Můžu si ji případně i upravit, něco odmazat a podobně, ale tady už vlastně vidím, co je asi potřeba za dílčí činnosti v rámci toho náboru řešit. Pokud vlastně v nějakém projektu už se řeší nějaký úkol a najednou vlastně z toho vyplyne, že už to je třeba ten newsletter nebo něco toho procesního, tak vy tam ten checklist těch podúkolů z té šablony můžete samozřejmě kdykoliv přidat. Takže když si třeba tady založíme nový úkol, například třeba podcast, uložíme, tak pak na detailu úkolu můžu tady přidat podúkoly ze šablony. Zase si tady vyberu tu šablonu, procesy a vyberu si tady vlastně podúkoly ohledně toho podcastu. Vložím a automaticky se mi to přidalo jakoby do toho úkolu. Nemusím zase vytvářet nic nového a můžu vlastně už jet podle toho, co je tady a postupně odškrtávat. Vidím i vlastně dle těch podúkolů, kolik už jich mám splněných, tak nějaký postup. Že už mám vlastně 18% z těch podúkolů hotových. Další věc, jak vlastně zařadit do Freela nějaké procesní řízení, je pomocí opakovaných úkolů. Tady můžeme mrknout třeba na nějaké vyhodnocení. Pomocí trojtečkového menu se zvolím opakovat úkol. A tady se vlastně můžu nastavit, v jaký periodě se mi má ten úkol objevovat. Můžu třeba říct, že vyhodnocení děláme každý měsíc. Tady se nastavím třeba prvního každý měsíc. Můžu si nastavit úkol s termínem, že například prvního se mi ten úkol vytvoří a termín bude mít třetího. A tady vlastně vidím, jak kdy se mi ty úkoly budou tvořit a kdy budou mít pak ten termín. Tady je důležitá věc, že aby se vám vytvořil vlastně ten další úkol v řadě, tak ten předchozí musí být vždycky dokončený. Pak tady jsou ještě další možnosti, že buď vlastně se vám ten úkol jenom obnoví, vy když ho máte jako dokončený, tak se vám znovu jakoby aktivuje, zůstává tam diskuze a všechno. To se může hodit právě třeba na ty reporty, když tam přidáváte do toho úkolu nějaké soubory a tak dále. Máte tam zase historii souborů a vlastně vidíte ty reporty za ty předchozí měsíce. Tak to je jakoby tahle možnost. Případně, když to nebudete mít zaškrtnuté, tak se vám vytvoří vždycky jakoby nový úkol. Tady můžete zvolit, že vlastně chcete kopírovat ten první komentář, nějaké to zadání toho úkolu, aby se vám to vždycky vytvořilo s tím jakoby zadáním, popisem. Tak, kdybych to měla takhle to vyhodnocení a dala, že chci jenom obnovit tenhle dokončený, můžu pak v rámci toho úkolu nějakým způsobem vykazovat, že jsem třeba tím strávila hodinu, pak se ten úkol vlastně dokončím, on se mi pak znovu aktivuje, další měsíc můžu říct, že jsem strávila zase třeba půl hodiny. A pak třeba na konci roku vidím, kolik času jsem strávila tím reportingem a tak podobně. Ještě se podíváme na rozpočty projektů. Tak, ukážeme si to třeba tady.
Pomocí ozubeného kolečka můžete nastavit tomu projektu rozpočet, jak finanční, tak časový. Můžete nastavit rozpočet, dejme tomu 20 tisíc, a časový to může být třeba 40 hodin. Když to uložím a pak vlastně buď teda trackuju čas nebo vykazuju ručně hodiny, 200 za hodinu, tak vidím, že se mi z toho rozpočtu tady vlastně ukrajuje. A kdybych pak ten rozpočet přečerpala, tak se mi to zase ukáže červeně. Tady dám třeba 50 hodin a tady už vidíme, že jsme vlastně přesáhli. A tady vlastně tou hodinovkou se násobí ten čas. Tady vidím, že vlastně mám 200 korun na hodinu, vykázala jsem 50 hodin a mám z toho vlastně 10 tisíc. Tak, ten rozpočet jde nastavit i pro to-do list. A tady si dám třeba 5 tisíc. A už vlastně vidím, že jsem vykázala víc, než jsem měla. Je to zase červené, nějakým způsobem mě to upozorňuje. Tenhle rozpočet může být i opakovaný, buď si ho můžete klasicky vynulovat jakoby ručně, případně si můžete nastavit, že například s klientem se vyrovnáváte každý měsíc, tak si můžete nastavit na každého prvního, každý měsíc, že se vám ten rozpočet automaticky vynuluje sám. Tak, dál si ukážeme vlastně tady to měření času. Tohle je sekce, kde vidím všechno jakoby svoje měření, jsou rozdělené podle dnů, v rámci jakoby úkolů a tak dále. Tady vidím, že mám nějaké nepřiřazené měření, tak můžu tomu měření zase přiřadit nějaký úkol, případně i vyhledat. Tak a mám vlastně už jednoduše to měření přiřazené, případně nějak upravit. Přehled tady těch výkazů najdete tady v sekci reporty výkazy. Tady vlastně vidíte celkově už, kolik jste vykázali za posledních 30 dní, případně za období, jaké si zvolíte, kolik jste vykázali času i financí, tak můžu se tady zase vyfiltrovat konkrétního uživatele, když mě zajímá například, kolik natrekoval on. Je to tady zase rozděleno podle dní, podle projektů, můžu se kdykoliv prokliknout na konkrétní úkol a tady vlastně se podívat na ty výkazy. Tak vyfiltrovat si můžu samozřejmě i konkrétní projekt. Tak a teďka tady zase vidím jenom její výkazy u tohohle konkrétního projektu. Takhle vyfiltrovaný report si můžu jednoduše stáhnout do tabulky. A budeme pokračovat na souhrny. Tohle je vlastně graf dokončených úkolů, vykázané částky, případně vykázaného času, zase za určité období. Zase se tady dá filtrovat podle projektů, podle uživatelů a podobně. Tady vidím třeba dokončené úkoly, bylo jich 5 v tomhle projektu za posledních 30 dní. Vidím teda kdy, kolik jich bylo a podobně. Dál tady jsou výkazy k fakturaci. A tady vlastně říkáte Freelu, které výkazy chcete vyfakturovat. Samozřejmě Freelová se nenechá fakturovat dvakrát, takže jakmile je jednou vyfakturujete, tak odsud zmizí. Můžeme se podívat třeba na tenhle projekt marketing. Můžu tady zaškrtnout jenom třeba nějaké tyhle to-do listy, které už jsou třeba hotové. Na tomhle se třeba ještě může pracovat, tak ten tam nezahrnu. Zase si tady můžu různě filtrovat a podobně.
Tak, vidím tady částku, hodiny a můžu už pokračovat na fakturu. Můžu si například tady říct, že emoji na fakturu nepatří. Tady tu částku můžu samozřejmě nějakým způsobem zaokrouhlit. Můžu říct, že chci, aby to bylo jenom třeba 21 tisíc. Vidím tady, jaké mi to odpovídá hodinové sazbě a podobně. Můžu si to uložit jako vyfakturované. Tady vidím vlastně poslední fakturu, vidím vždycky, jakých úkolů se to týká, jakých projektů. Zase se můžu na ně jednoduše prokliknout a dál to rovnou odsud můžu vyfakturovat aplikací Fakturoid i doklad nebo Vyfakturuj. Takže pokud nějakou z těchto tří aplikací používáte, tak ta fakturace je fakt úplně jakoby jednoduchá díky tomuhle propojení. Tak, ještě si ukážeme práva uživatelů. Podíváme se do konkrétního projektu, podíváme se do sekce uživatelé a tady vidím vlastně všechny uživatelé, kterých se ten projekt týká, které v tom projektu jsou. A když mám například v projektu nějaké externisty, nechci, aby vlastně viděli celý ten projekt, nějaké úkoly se jich netýkají, chci, aby viděli vlastně jenom ten to-do list, který se jich týká, tak jim to můžu vlastně tímhle způsobem omezit. Tady vypnu tu možnost, že tenhle uživatel vidí všechny to-do listy a povolím mu zase jenom ty to-do listy, které se ho teda týkají, které chci, aby on viděl. Takže například tady vyberu tyhle dva to-do listy a on o těch ostatních ani nebude vědět, že existují. Další věc, co se tady dá udělat, je nastavit hodinovou sazbu tomu člověku. Například máte se zaměstnanci s externisty dohodnutou nějakou hodinovou sazbu, můžete jim ji zamknout, aby si ji oni nemohli měnit. A pokaždé, když oni budou trackovat, tak jim se to bude násobit touhle hodinovou sazbou. Dá se samozřejmě kdykoliv upravit. Od té doby se to pak zase násobí tou jinou částkou a podobně. Můžu tady případně nastavit i správce projektu. To znamená, že má trochu vyšší práva než jenom ten přizvaný uživatel a trochu nižší práva než ten kapitán. Kapitán může například smazat projekt a spolu s tím správcem můžou přizvat nové uživatele, omezovat právě takhle ty práva, vidí výkazy všech těch uživatelů a tak podobně. Kromě správce vlastně ve Freelu obecně může být ještě projekťák. Tady vidím tu zelenou ikonku, to jsou jakoby moji projekťáci. Ve Freelu vlastně máte jeden účet, pod kterým jsou všechny projekty a ten projekťák slouží k tomu, aby ten jeden člověk se nemusel starat o ty všechny projekty. Nastaví někomu takhle roli toho projekťáka a ten projekťák, když vlastně pak zakládá projekt, tak tady může vybrat jiného kapitána. On ho tam dokonce má už jakoby předvybraného. Takže vytvořím tady projekt, zvolila jsem kapitána uživatele Freelo Šablony a když ho vytvořím, tak vlastně vidím, že Freelo Šablony je kapitánem. Tak, to slouží k tomu, aby prostě ten jeden člověk se nemusel sám starat o ty všechny projekty a měli i vlastně ti ostatní uživatelé nějaká práva. Jako poslední věc se tady asi podíváme do nastavení. Tady si můžu změnit nějaké jednoduché údaje, ale co je důležitější, tak přímo tady si můžu vlastně nastavit notifikace e-mailové, které se mi budou vlastně odesílat na e-mail. Buď si je můžu úplně vlastně zakázat, tady si je můžu všechny vypnout, případně si můžu povolit jenom některé. Tady mám třeba povoleno, pošlete mi e-mail, když někdo dokončí úkol, který jsem vytvořil, nebo když někdo okomentuje úkol, který sleduji. Zajímají mě třeba jenom tyhle ty věci chci dostat na e-mail a tady ty další činnosti mě vlastně vůbec nezajímají, tak si je jakoby vypnu. Tak, pak je tady ještě zabezpečení a přihlášení. Tady vlastně vidíte,
všechny vaše přihlášení, můžete se tady i odhlásit, takže když například jste u klienta, přihlásil jste se tam do Freela, zapomněl jste se odhlásit, tak to můžete udělat jakoby na dálku, tady přes to tlačítko. Dál tady je možnost samozřejmě dvoufázového přihlášení, což celkem doporučuju, protože zase ve Freelu máte určitě nějaké citlivé firemní údaje, tak aby se vám vlastně tam nemohl nikdo dostat, tak tohle je ještě taková pojistka. Tak, tady vlastně můžete ještě spravovat štítky. Jdou tady vlastně upravovat, mazat, sloučit s nějakým jiným štítkem a podobně. Tak. Tohle bylo za mě jako ukázka Freela asi tak všechno. To je perfektní, moc děkujeme. My teď tady máme nějaké otázky ještě na chatu. Máme na to zhruba 12 minut. Karolinko, myslíte si, že byste mohla se jim věnovat chviličku? Yes. Máme tady otázku, kolik Freelo stojí a jestli je nějaké zvýhodnění pro neziskové organizace. Tak já možná ještě znovu nazdílím obrazovku, jestli můžu. A ukážu ceník. Tak. Máme vlastně i tarif zdarma pro nějaký menší třeba firmy do 3 uživatelů na 2 aktivní projekty. A pak je to rozděleno dle jakoby počtu aktivních projektů takhle na ty 3 tarify od nějakých 590 až po skoro 3000 jakoby na ten neomezený. Nezáleží na počtu uživatelů, těch tam můžete přizvat vlastně kolik chcete, záleží jenom jakoby na tom počtu těch aktivních projektů. Pak tady jsou ještě ty role projekťák a správce, které zase v tom freelancu třeba nejsou. Takže tolik vlastně k tomu ceníku. A s neziskovkami určitě rádi nějak jakoby spolupracujeme, rádi jim třeba dáme nějaké výhody, ale řešíme to vždycky individuálně, takže kdybyste, Honzo, určitě měla to zájem, tak mi napište na info@freelo.cz a vyřešíme to nějak pak už společně. Tak, budou ještě nějaké dotazy? Mám ještě perfektní. A ještě je tady jedna otázka, jestli existuje i aplikace do mobilu nebo tabletu a co všechno aplikace případně umí oproti tomu webovému rozhraní? Jestli je tam nějaké omezení? Máme aplikaci jak pro iOS, tak pro Android a žádné omezení tam není, je to přímo jakoby ta webová verze překlopená do té aplikace. Akorát samozřejmě se s tím trochu hůř pracuje, přece jenom na tom desktopu to je jako lepší, přehlednější a všechno, ale určitě tam žádné omezení jakoby nejsou. Tak já bych vás teď ještě vyzvala, máme ještě chviličku, kdo byste se chtěl zeptat, tak určitě využijte možnosti zvednout ručičku. Je to pod participants, raise hand. Můžete se zeptat, případně ještě máme chvíli klidně, abyste to vyťukali do chatu, tak ještě můžeme počkat. Já teda mám pocit, že to bylo velmi detailní a velmi krásně, jako strukturované. Moc mi to líbilo, že to bylo takhle ucelené. Děkuju. Myslím si, že jako já sama za sebe jsem přemýšlela, na co bych se vás ještě zeptala a vůbec nic mě nenapadlo, protože jste tam zahrnula úplně všechno. Takže jsem ráda. Určitě ještě doplním, že na webu help.freelo.cz je nápověda víceméně všech funkcí, které ve Freelu máme. Jsou tam i různá videa, obrázky a podobně. A určitě ještě doplním, že přímo v aplikaci nebo i na webu máme v pravém dolním rohu chat, takže kdykoliv nám napíšete ve všední den 9 do 5, tak rádi poradíme a povíme jakýkoliv otázky. Perfektní. Tak to vypadá, že se jste vyčerpala úplně všechno tématiku i pro naše účastníky. Moc vám děkuji za to, že jste s náma byla, že jste se takhle věnovala naší konferenci Moderní technologie v nezisku.